lidi, tady Matěj a vítám vás u dalšího videa. Dnes, jak si můžete z názvu povšimnout, tak to bude ukázka mé motorky. Takže se k ní přesuneme. A ano, je tady taková krásná motorečka krásná. Tak. Fakt krásná motorka, když si povšimnete, tak jako fakt, já vám to natočím takhle. Tak, doufám, že ji celou vidíte. Takhle. Tak, to je moje motorka. A tady se schovává Šimon za autem, protože to je můj bratranec, no. A on se stydí před lidíma vystupovat, víte. Tak, já vám ho budu ukázat, podívat. Musíme se schovat. Tady je zrovna zdrhlá strap. Tak pojďte, já vás vezmu dál. No. Nebudu vám ukazovat naši značku auta. Tak, přesuneme se k motorce. Tak. Si vás takhle vezmu do ruky. Tak. Takhle. Tak, a co na mé motorce je? Takže tady si můžete povšimnout motoru. Ten chlap, co to měl přede mnou, tak tady hodně věcí měnil. Třeba tady ten výfuk celý změnil. Tamhle v krabi, vám to ukážu, počkejte. Tady v té krabici, tady mám náhradní věci, tady je ten výfuk a tak. Tak. Mám číslo 32. Hrom Moto, tady napsáno. Zatím jsme ještě nic neměnili. Když se chcete podívat, tak tady pro váš sundám tu sedátko. Tady je filtr. Čekejte takhle. Si vás to vidí, jestli to tam nějak jde vidět, tak tady je filtr. Zatím je čistý, se dívám. Tady je benzín samozřejmě, vidle, tlumiče, tady tohle, takhle až dolů. Brzdy celý měněný, si vyměnil chlapec. Mám ještě jiný. Tak a to je dnes asi všechno k tomuto videu. A zase nás zdrhá Šimon. Tamhle. Zdrhl Šimon. Nechápu, proč furt zdrhá. Ale OK, chápu to. Tak já se s váma dneska loučím a čau!